V neděli 17. srpna jsme zavítali s kamerou na útulný starionek Eletisu Lužec, kde před rokem sahala povodeň až do poloviny oken na tribuně. Nadšená práce místních udělala divy. Starion se zeleným pažitem opět září v plné kráse. Sehrálo se zde finále memoriálu Josefa Hřebíka a Jiřího Švába, ve kterém Eletis Lužec ve žlutých dresech hostil celek Kaučuku Kralupy v modrém. Utkání provázelo teplé letní počasí, v úvodních minutách se hrálo od branky k brance, akce obou celků byly rychlé. Již v první minutě kryl Roman Zavadil v brance Kralup střelu domácího Crazy s desítkou. Obě obrany hrály pozorně, domácí byli útočnější a dravější. Kralupští mladíci hráli technicky, ale před brankou Lužce byli bez zubí. Tahounem Lužce byl Petr Tauchman s číslem 5. Připravil většinu akcí a jeho centry byly vždy nebezpečné. Při obranných zákrocích se blízkl i gólman Kralup Roman Zavadil, který také dobře rozehrával. Kaučuk si vypracoval několik pěkných akcí, ale nedůraz a nepřesnost v koncovce mu zabránili skorovat. Ve 30. minutě kralupský poustka s číslem 5 podklouzl při obraném zákroku a lužecký levý s číslem 2 otevřel skore. Ve 33. minutě měli domácí fotbalisté další šanci, ale hlavička vojáčka s číslem 3 mířila nad branku. V zápětí trestný kop Kaučuku z kopačky poustky mířil také nad branku. Kaučuk ukázal rychlý přechod do útoku, ale u velkého trestného území pokusy skončily. Lužec naopak těžil z protiútoku a dobře centrovaných míčů. V obraně bránili oba celky zuby nehty a tak poločas skončil 1-0. Ve druhém poločase domácí Lužec vystřídal levého za Krempla. Velké vedro poněkud zpomalilo tempo hry. V 51. minutě byla bomba kralupského topora tečována na roh a Lužec se opět ubránil. V 53. minutě se uskutečnil závar v trestném území kralupských. Nejlepší hráč Lužce, Tauchman, zvýšil na 2-0. Domácí hráči ožili, kralupský tým se dostal do útlumu. Následné trestné kopy obou celků obrany odvrátily. V 61. minutě kryl šanci Kralup gólman Lužce Jakeš s velkou dávkou štěstí. V zápětí si poradil se střelou Pišteje. Domácí Lužec odpověděl nůžkami Davida Tauchmana, míč ale skončil vedle kralupské branky. Kaučuk se snažil, ale žádnou šanci bohužel nedotáhl až do konce. V 71. minutě brankář Kralup Zavadil zachránil obětavým pádem pod nohy domácího Dohnala další nebezpečnou střelu. V 74. minutě se k nádherné dělovce dostal lužecký Pavel Hrdlík, nekompromisně zavěsil do kralupské sítě a zvýšil skóre na 3-0. Lužec byl opět v náporu, kralupy se bránili i za cenu rohového kopu. Toho využil domácí David Tauchman a zvýšil na 4-0. Radostí utíkal okolo branky pro míč a byl sražen na zem. Nastala nepřehledná mela v brance Kralup a jak vidíte z našich záběrů, rozumní hráči obou celků se snažili situaci uklidnit. Po této příhodě nebyl nikdo vyloučen, celkům by to vadilo ještě v mistrovských zápasech. Po výkopu rozhodčí Doležal utkání ukončil. Oběma celkům přejeme hodně úspěchů v nastávajících mistrovských utkáních. V turnaji zvítězil domácí Eletis Lužec, na druhém místě skončil Kaučuk Kralupy, třetí skončil Sokol Jevněves a čtvrtý Sokol Řepín. Ceny předával starosta Lužce Štěpán Rampas a manažer Eletisu Václav Chytrý.